Ale podívejme, jestli pak to není Palmy Potter. Ale podívejme, jestli pak to není Snape Fluid. Vidím, že jste sebou přivedl své všetečné komplice Rona Hrušlího a Šťabajznu Grangeru. Všetečné? Komplice? Hej, profesore Snape Fluidé! Co je? Jste jabko! To zajista nejsem jabko. Jo, jablaka dabra! Hej, Snape Fluidé, stydíte se, nějak jste nám zčervenal! Dost tvých rátek, pomy potře! Ovoce jehož název se neříká, aby si s tebou rádo promluvilo. Ovoce jehož název se neříká! Myslíte plesní morga? Kámo! Pomy! Je pošetilé to říkat nahlas! Dobře, pak to budu muset asi zaspívat. Plesní mort je plesnivák, má nás ráno v kalhotách. Působivé, pomí potře. Pani, kdo to je? Jsem to já, ovoce jehož název se neříká. Spíš ovoce jehož nos chybí. Pomy, nikdo z nás nemá nos. Počkat, tak jak to, že máš brýle? Přilepený. Můj pane, zrovna jsem před vás chtěl předvést tyhle křeny. Hej, nejsem křen, jsem pomeraň! Ticho! Wow! Hej, takhle se vám prpál nehraje! A nyní se, pomí potře, připrav na svůj konec! Neboj se, pomy, pomůžeme ti! Jo, nebudeš čelit plesní mordovi sám! Popravdě bude želé na vás! Fuj, nesnáším ovoce v želatině. A nyní, pomí potře, den, na který jsem čekal, den, kdy se dozvíme, kdo je nejmocnějším ovocem mezi kouzelníky. Oh, je to kiwi. Cože? Ne! Broské! Tohle není typovačka. Řepku na galová. Vždyť to není ani ovoce. Hele, nebuď hned kyselý jak jabko. Ne, to nejsem, počkat, jak víš, že jsem byl jabko? No, příčerně ječíš. Pani? Kde to jsem? Zdravím tě, pomy potře. Je, profesore Citronále, jste zpátky! Opravdě, pomy, pořád jsem mrtvej. Počkat, když jste mrtvej a mluvíme spolu, to znamená... Vidni se, nejsi mrtvej. Ber to jako jakési zastavení času, které tě naučí lekci. Tu nejdůležitější, kterou ses kdy naučil za celý svůj život. Hej! Co? Říkal jste něco? Pomy potře, teď mě musíš velmi a velmi dobře poslouchat. Abys přemohl Lorda Plesní Morda a zachránil své přátelé, musíš zkrátka... Citronále! Hej, Citronále! Teď už se to asi nikdy nedozvím. Počkat, co to je? Tajemství porážky Plesní Morda. Teď, když je pomy potr pryč, mi už nikdo nemůže stát v... Stát? Vždyť ani nemám nohy. Co? To je nemožné. Jak si? Hej, plesní morde, hej! Co? Co chceš? Jablaka dabra! O, ty jsi to dokázal, udělal jsi mi opět čerstvým. Jo, v dopise Citronála bylo, že pokud mě chci dostat, musím na tebe být hodnej. No, starý Citronál byl moudrým ovocem. Jo, taky tam bylo, že když na tebe budu hodnej, tak si nevšimneš. A čeho? Nože. Ne! Hej! Zvládl si to, pomy. To teda jo, rozřízl jsem to. Když už je po všem, dáme to želé. The film begins with Harry Potter as a baby being left at the doorstep of his aunt and uncle. He then jumps to a very unhappy 11-year-old Harry who lives in a cupboard under the stairs being treated like a slave by his relatives. Owl starts delivering letters addressed to Harry from a wizarding school called Hogwarts.